Zvažte účast na lekcích sebeobrany. Sebeobrana není jen o odražení fyzického útoku, ale také o schopnosti postavit se za sebe v každodenních situacích. Většina případů sexuálního násilí je spáchána někým, koho oběť zná, a násilník si tak často předem připravuje terén pro svůj útok. Proto je důležité nejen umět se bránit fyzicky, ale také rozpoznat varovné signály a vyhnout se tak nebezpečným situacím dříve, než se z nich stane reálná hrozba. Kurzy sebeobrany vás naučí, jak si vybudovat sebevědomí a chránit své osobní hranice. Naučíte se říkat ne a stát si za svými rozhodnutími, ať už čelíte sociálnímu tlaku nebo jste obětí nevhodného chování. Sebeobrana zahrnuje i schopnost rozpoznat nebezpečné situace a vědět, jak na ně správně reagovat. Tyto kurzy vám mohou pomoci posílit vaše sebevědomí, díky čemuž se budete cítit bezpečněji a silněji.